jo? Ne, piťák si nás takhle jako chtěl obmotat, víš? Hele, co? Za chvilku bych jezdil normálně, ne? Co? Ty jezdíš dobře? Fakt? Kdo patřuje člověka k tomu trénu, tak si dám mu trošku plný. Tak já jsem nechtěl, myslel, že mám za sebou kandu. Kdo? Ten tam jela. Jedu a koni. A potom bylo znát, jak tam Peťáček přišla ten plyn, no. Aule, už ti mě někdy na hlavě, ale. To není ochranná helma, vole, kato. To je moc dobrá helma. Ty, co tam děláš, ty vole, za mega úzel? To už životně nerozvážeš, půjdeš takhle takhle až domů. Ale, na potřetí jsem to rozjel. Prvý. Vole, jestli se to urve, kurva, sra. Ty si jíbej teď, jak kurva. Tak to...